Dámy a pánové, a dovolte mi, abych řekl, že nám ctí a potěšením, že naším prvním hostem je věhlasný profesor kardiochirurg Jan Pirk. Dobrý večer, pane profesore. Myslím, že v zemi je velmi málo lidí, kteří by nevěděli, co je vaším oborem, protože jste osoba tak veřejně známá a tak spojená s tak důležitým oborem, jako je lidský život, řekl bych, že o to rychleji si vás lidi zapamatujou. Ale na druhou stranu, upřímně řečeno, já jsem s váma viděl řadu rozhovorů, ale nikdy jsem tam neměl to, co mě napadá, pro mě je to tak vzdálený, to, co děláte, jaksi ale s úctou vzdálený, že já si vždycky říkám, co se děje, když ten člověk operuje poprvé. Dobře, ale stane se třeba někdy, že začínáte operaci, jsem si říkal. A řeknete si, ježiš, já jsem dneska nějaký utáhanej. Ale těsně po rozříznutí, že na člověka padne únava, řekne si, ježiš, já jsem urvaný, no ale doděláme to, nebo je možný, ne. Že se tam něco takového honí hlavou? Ne. Ne, to se jeden kolega tohleto vyjádřil velice hezky, říkal, co pak vás unavuje něco, co vás baví? No dobře, ale stejně, že jo, máte třeba službu den předtím, dlouhou operaci, je to náročný, to soustředění a tak dále, tak únava se tam nikdy nemůže... Víte, je to tak, i když operujete celou noc a jdete spát třeba ve 3 ráno, prospíte se 2,5 hodiny, tak dopoledne ještě fungujete úplně normálně. Jo. A pak se, u nás se dobře vaří v závodní kuchyni, takže se napapáte a pak na vás padne ospalost. Tak to já to mám stejný, akorát s tím, že já neoperuju, no. Ale ten průběh máme totožnej. Znáte to. Čili znám to, já přeskakuju tu operaci, no. No a vy jste popisoval někde, že nejstrašnější pro vás kdysi byl zážitek, když se otevřelo to tělo nebo to místo, kde mělo být srdce a nebylo tam. No ne, to, když jsem já dělal jako operatér první transplantaci srdce, tak to si pamatuju velice dobře, protože předtím jsem odoperoval stovky a stovky srdcí, ale ty tam vždycky byly v tom hrudníku. Ano. A teďka najednou to nemocné srdce já jsem vyndal a teď tam byl kráter. Ano. A já jsem tam musel dát to nové srdce. A ono muselo začít fungovat. Tak ten okamžik si pamatuje. Když tam nebylo nic. Nic. Tak to, no, to je hrozná představa. No. Mě se úplně udělalo špatně teď. No ale pak jsem četl o tom případu, co jste dělali toho pána, co měl ty čerpadla na určitou dobu, že jo, a tak dále. No ne, tak ono, vy říkáte sám, že na tu vaší pozici musí být člověk manuálně zručný. Ano. Tím já jsem ze hry, definitivně. A nesmí chtít moc spát. No, asi jo, asi ne, musí mít velkou výdrž. To prostě, kdo tohle to nedokáže, tak si může vybrat jiný krásný obor medicíny. No jistě. Může jít dělat do lázeňského doktora, odpoledne bude s pacientama hrát golf. Nebo plavčíka dokonce, nemusí jít doktora. Musí být plavčík. Ano. Paní, opatrně, tam hloubkám. Jen tam běžte. No, anebo na hopa. Tchýně. Tam je, no. Tam je pro tchýně takový cachtátko. No, ne, ale to, že musí manuálně zručnej, chápu, ale je to asi do důsledku, pravda, že je to vyžaduje... Ne, manuálně zručnej, ale když mluvíme o kardiochirurgii, musí mít strašný smysl pro detail. No. Protože ty cévy mají 1-2 mm v průměru a my je musíme zašít, našít tak, aby to nekrvácelo, ale aby se to neucpalo. Takže to je taková filigránská práce. A teď to trvá pěkně dlouho, čili i trpělivost. No, trpělivost, ale nesmí, zase musí se rychle rozhodovat a dělat rychle. My to srdíčko zastavíme. No jo, to je my ho zastavíme a to nejde do nekonečna. My se snažíme, aby to bylo co nejrychleji. Třeba dneska jsem měl to srdíčko zastavené 50 minut. Taky druhá věc je, pro mě tam je kus té magie vůbec otevřít to tělo. Já vždycky nad tím přemýšlím, když jsem v té nemocnici, mně stačí někdy, jak vypadají ty lidi po té operaci. Jako vypadají poměrně jako špatně. A pak
se odehraje. Já rovnou bych řekl, no to už asi je. No. A pak se to promění a ten člověk se uzdraví a já vždycky jsem fascinovaný. Ale fakt je, že s tím řezem do kůže jste mi připomenul. My máme jednu vynikající instrumentářku, která dělá v IKEMu 45 let. A ta si do dneška, když ten operatér dělá řez do kůže, tak se otočí trošičku. Jo? Nekouká se na to. Čili pak samozřejmě instrumentuje to, to ale ten kožní řez jí trošičku vadí. Myslím se, o tom se málo mluví, a to jsou klíčoví lidi, ne? Ty instrumentářky, sestry, samozřejmě, asistentky samozřejmě, vaše, že jo? Samozřejmě, bez nich by to nebylo. A je to ten, teď momentálně ten vůbec největší problém, že nejsou sestry. Jo. Hmm. No ale třeba vy máte ten tým těch hlavních sester nebo asistentů, to máte svůj tým vybraný, ne? Samozřejmě, to jsou lidi, kteří to dělají rádi a dělají to už desítky let. No ale teď je problém sestry a podobně, a kvůli čemu? Kvůli platům nebo? Je to hlavně kvůli platu, je to, víte, sestra má dneska vysokou školu. Ona musí nebo musí, co? Musí, teď, je to na, teď se to snad bude trochu měnit, ale má vysokou školu. A má nástupní plat o 2000 menší než prodavačka v samoobsluze. Pane profesore, co je nejtěžší zákrok pro vás? Takovej nejtěžší. Ne, zákrok dělá policie, my děláme výkony. Tak výkon. Jo? já říkám, protože se mě na to novináři ptali. Já říkám, že ta nejtěžší operace mě teprve čeká a že to bude ta poslední, až půjdu do důchodu. Jo. Protože já jsem tomu věnoval celý život, strašně mě to baví a vím, že budu muset skončit a bude mi to scházet. Bude vám to scházet? No tak vím, že budu muset skončit. Budete muset skončit, proč? No, protože třeba se mi začnou třást ruce, nebo... Mám leta já třeba. Mám leta, ale ten pacient, tomu je to jedno, že... No, ale on to neuvidí. No jo, ale ty pozůstalí by to viděli. Pozůstalí taky ne, se to nedozvědí, jako... To řekne, dělal hopírk, no, dělal co moh, ale... No. A on už moc nemůže. A co to třepení, tady nevíme, no, co tam... To by se nemuselo profláknout, ale jako vám by to nedalo, no, asi. Ne, to nejde. A prosím vás, pane profesore, že jo, každý lékař, co se ví, stráví spoustu času. Takhle aktivní operatér jako vy, to asi byla obrovská porce času, myslím, vůči rodině. To je ohromný, že jste si tu rodinu udržel vůbec. To je zásluha mojí ženy, jo. Protože ona byla velice tolerantní. Ona je tak tolerantní, že jsem ani nechtěla přijít, protože říkala, já už na ty tvoje keci nejsem zvědavá. No tak to jste měl štěstí, že jste našel ženu s takovým pochopením. Ale jinak právě ona má tak ohromný pochopení, že mi to umožnila. A že vlastně tu rodinu udrží i s tím, že ten... Já jsem odjel na rok do Ameriky, ona tady měla dva výrostky na starosti, no. Že jo. No jo, a já jen jsem odjel, ještě jsem byl na letišti, už rozbili okno u sousedů. Jo. No a další věc je, vy, i když jako máte to volno, tak vy jste takový aktivní, že jo? Vy rád běháte, vy pořád běháte? No, dneska 11 kilometrů. Dneska jste si kromě té operace ještě jsem běžel 11 kilometrů. A vy jste něco vyřizoval nebo co? Já jsem si potřeboval vyplavit endorfíny na dnešní večer. Počkejte, ale vy jste běžel po té operaci? Nebo já jsem to... přední dokonce. Přední, čili byste doběhl. No tak to si já neumím úplně protože představit. Já jsem operoval pozdě odpoledne. Aha, čili že to... No ale takže stejně. Ráno byl čas. No to já to ne... Jako, že bych běžel 11 kilometrů. Tak já bych si lehl vedle toho pacienta. Že bych mu zítra. Zítra neboj, zítra nebudu lítat a uděláme to. No, ale a to jste jako fit úplně, kondici? Naopak, to vás strašně nabudí. Dobře. To jsou ty endorfíny, jsou hormony dobré nálady. Ne, to vím, no. Já mám asi dva, ale... Dobře, ale dobrý co? A špatný. Ne, ale... Tak vy vlastně děláte kolik let srdce? Já jsem začal jako operatér. Asistuju to od roku 74. A operovat jsem to začal v roce 83. 80.
Čili 74 jste začal asistovat. Ano. A 9 let jste asistoval. No a operoval jsem cévy. A to je taková cévy. Průprava. Aha. Víte, ono to trvá strašně dlouho, no. Než můžete začít operovat srdce, protože no. Když děláte všeobecnou chirurgii, tak vyříznout podkožní nádorek není žádný problém. Ale na srdci je každá operace velká, tam jde vždycky o život. No. Takže než to můžete začít dělat jako samostatný operatér, tak to opravdu trvá dlouho. A potom, když jste dělal tu první, tak stejně na vás někdo dohlížel. Ano. Že jo? Než jsem měl předepsaný počet operací, kterých je několik set. Několik set. A můžete udělat zkoušku, takzvanou atestaci, pak můžete operovat, ale to ještě neumíte všechny ty operace, protože jsou některé tak vzácný, že ani nejsou v tom, co musí člověk atestaci umět, co se třeba ani nedělá všude, jako třeba transplantace srdce. A ještě mě řekněte k tomu srdci, jak to je, jako, jo, tak víme, že to je orgán, víme, jak zhruba vypadá, ale každý ho má jiný asi, ne? Každý ho má jiný, no. A už se vám stalo někdy, že jste to udělal s takový, jo, to na tohle. Tomu někdo říká srdce? No, no, nebo ne. Pojďte se pojat se tam. To jste ještě neviděl. Ne, to jste ještě, podívej, no. Fakt je, že někdy jsou ty srdce tak nemocní, že říkáme, tohle to jsem ještě v životě neviděl. Jo. Ale tím se chirurg jako říct, že to bude těžký případ. Ale ne, tak dneska jsou ty vyšetřovací metody tak dokonalý, že přesně víme, do čeho jdeme. A když je to třeba transplantace srdce u někoho, který má vrozenou srdeční vadu, že to má všechno přeházený, ty trubky vedou jinak a ty kolegové to tam už přepojovali vše, tak si děláme přesné vyšetření, že víme, aby jsme věděli, do čeho jdeme. Takže že bychom šli do něčeho a nevěděli vůbec. Tak jo, nebo vás to tak zaskočilo. A vy říkáte trubky, to myslíte ty bypassy jako? Ty cévy, žíly, které tam, ale bypassy tam teprve dáme my. To tam dáte, to je vlastně, to je... My jsme vlastně instalatéři, protože opravujeme lidský... To přemostíte. No, my opravujeme lidský trubky, ventily a čerpadla. Čerpadla. Ventily jsou chlopně. No. Jo, to je pravda. No. Jo, čili vlastně ono by se dalo, a to srdce dalo by se to určit jako obsah taky 0,500 nebo oni jsou tak... To my měříme, obsah jasně, srdce. Samozřejmě. Jo. Měříme, jak je nejen celého srdce, ale jednotlivý části. A je lepší ho mít velký nebo menší? Široký. Široký je dobrý, jo? Nejlepší je mít srdce tak akorát. Jo? No kolik to je kubíků, nebo jako... To záleží na tom, jak jste velký, že jo? No právě, no jo. Tak... Je to normálně levá komora má mít 50 ml na metr čtvereční povrchu. 50-60 ml. 50 ml na metr čtvereční povrchu. To se budu muset doma celý přeměřit. A my vám přeměříme tu komoru, abyste viděli, jestli je to akorát. Že bych si sám změřil komůrku doma, to ještě nejsou nějaký na to přístroje. No a víte, že první, kdo udělal tuhle tu katetrizaci, pan doktor Forsman v Berlíně, skoro ho vyhodili za to znovu z nemocnice, protože řekli takovou šílenost, tak ten si sám sobě zavedl tady ze žíly, v předloktí si zavedl močovou cévku dokonce, protože ten jediný katetr si zavedl do srdce a prokázal tím, že to jde, že to a tím to celý nastartoval, dostal za to Nobelovu cenu. No to je obdivu, no tak... Takže mohl byste si to změřit sám doma. Že bych použil tuhle metodu, že jich se stavil neřív na urologii pro tu sondu. Ne, dneska už na to máme naše. Bych si to vyzvedl případně u vás. A vy to máte dobrý srdce? Já si ho nechávám občas kontrolovat, vzhledem k tomu, že pořád běhám nebo plavu nebo něco takového, tak aby mě nesáplo. A dobrý? Dobrý, jo. Dobrý. A vy máte jaký objem asi tam? Ku podivu ho nemám vytahaný, protože vytrvalostní běžci zpravidla mají to srdce velký, protože dlouho přečerpává velký množství krve. Takže jsem si řekl, že asi málo trénuju, že ho nemám vytahaný. Když ho nemáte vytahaný. Hmm. A takový opak vytahanýho stvrklý, jakože je? To je, když má někdo hypertrofickou kardiomyopatii. Až takhle? No. Tak ty stěny toho srdíčka tak stloustnou, že už tam, když se to srdíčko stáhne, tak tam nezbyde nic. Reaguje třeba srdce nějak, když sám kafe třeba? Srdce reaguje, protože kofein je centrální stimulans a ono to řekne mozku, zareaguje na srdce. No. Takže srdce reaguje prostřednictvím mozku. A co dělá po kafičku? Po kafičku se vám zvýší krevní tlak, protože to srdce
Dostane pokyn. Dostane pokyn a začne víc pumpovat, taky se vám chce víc čůrat. Proto se v dobrých kavárnách dává sklenice vody ke kafi. Ano, to je ten důvod, protože to vypozorovali, že těm lidem se chce čůrat. Ano. Takže takhle to funguje. Jo, a zase naopak takový sklidnění srdce sedativům? Jakože by se malinko přizastavilo a takový nečůralo? Takový sedativům je, když jste po příjemný únavě. Jo. To si ať si každý vybere. Jo. Jo? Jak to, se unaví. Jak se chce unavit, ano. A když je to příjemná únava, tak ono si tak dadne jako. Ano. A míň se čůrá i. Ano. Čili si nemusím dávat ani vodu. Ne. No tak to je dobrá rada. Příjemně unavit. Ano. Jo. Dá se říct, že srdce je příjemně unavený, když jsem i já příjemně unavený. Ano. My jsme srdce. My jsme spolu příjemně unavený. Jan Pirk. Když tak tam máte vodu, anebo tady... No, když není voda, když není vínečko. Není.